Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa, u dnešního vlogu, přeju vám krásný den, doufám, že se máte hezky, že vás nic netrápí, že se máte happy jak dva grepy. Vítám vás u nového videa, u nového vlogu, doufám, že jste se na mě těšili tak jako já na vás. No, dneska máme venku úplně nádherně, nevím, jestli to vidět vůbec. Úplně nádherně, takže já mám dole dvě vyprané pračky, které půjdu dát pověsit, jednu dám do sušičky, protože tam mám ručníky, teď se snažím všechno, kromě ručníku, prostě věšet ven, pokud to jde. Já teďko tady ještě rychle převlíknu postel, vyměním peřiny, všechno vyperu a převloču. Já se vám přiznám s jednou takovou věcí. Od té doby, co mám sušičku, já absolutně zbožňuju vůni čerstvě jako vypraného prádla. Speciálně jako v posteli. A dělám takovou tu věc, že neustále točím tady to jedno povlečení furt dokola, protože ráno ho dám vyprat. Vyperu ho, dám ho do sušičky a odpoledne máte úplně nový, čistý, voňavý povlečení, takže ho rovnou povlíknu a máme furt dokola to samý. Ale řekla jsem si, že ne, dneska ten kruh jako přeruším a dám úplně něco jiného. Tak, já už mám svlečeno. Jdem to dá vyprat, musím teda ven. Povisit ty pračky ještě, ať to stihne uschnout, protože odpoledne to budeme potřebovat. Já si někdy říkám, že ten pes prostě není normální. Já prosím pěkně byla přes celou zahradu, kde žvejká prostě něco, co tam asi jako bejt nemá, protože u trampolíny nic není. A nebo tam mají děti takovou jako gumovou rohošku, kde si nechávali vždycky boty, takže doufám, že tam přijdu a bude sežraná ta rohoška, to ji asi zabijem. No super, jsem si došla pro boty. Tak to už jsi zpátky, jo. Ty moc dobře víš, že jsi něco provedla, veď? Co jsi to dělala? Co jsi dělala? Já se jdu podívat, co jsi tam dělala. Fakt, jakože někdy si říkáte, jakože co děti vymyslejí. Ale někdy co dokáže vymyslet pes. Náš pes speciálně. To je jako masakr. Au, pelo, šlápas mi na nohu. Tak mi řekni, co tady žereš teďko. Protože tady nic není. Rohoška ta je tady. Ty tady žereš pořechy, viď? Že jo. Pořechy tady žereš ty. Otvora. Fuj, nech ty skořápky. Aspoň, že máš tolik inteligence, že je rozlouskneš. Bože. To už jsme řešili právě, že byla náš sebevrah. Evidentně to mají v genech, protože byli ségra, ta se chtěla zabít elektrickým proudem. Byla nám skočila do ohně tenkrát, to jsme si dělali srandu, pak mi žrala rhododendron, žrala mi buxus, což samozřejmě je jedovatý. Ona tu s náma nechce bejt. Ne, že to nechceš bejt? Co ty zlato tady? Paní výstavní, těšíš se zase na výstavu, až půjdeš? Co? Těšíš se na výstavu? Zase tady s tou pipinou. Ne. Pozor. Co? Dejlinko. No, za zahrádku jsme zatím nepokročili ještě. Ale už jsou tady zase vykopaný díry. Dáme taky. Vím, že někdo mi psal, že to nebude hezký s tím plutkem nebo něco takového. Já tomu rozumím, ale ono to nejde o to. Ale tady už nejde o to udělat to nějak extra hezký, ale nějak jako funkční, aby prostě do toho nelítali, no. Hej, Daily. Hele, já ti sundám tutu. Ten obvaz ti sundám už. Viď? Pinčežno. No, tak Honzik už přišel domů z práce. Jsem se před. Najedli jsme se, my za chvíličku pojedeme pro děti, ale ještě jsem potřebovala tady do stavebnin, kde je i zahradní centrum, protože jsem si koupila stromečky do květníků a nekoupila jsem si substrát. Tak ještě než pojedeme pro děti, tak jsme jsem zastavili. To mi stačí. Zakopávek před popo. Trošičku. Je úplně těžko.
Cože? 205 korun. Dáma, celá, prší. Jedna, kubíku. Kolik říkala, že... Nevím. Vůbec nevím. Vůbec nevím, ale já bych spíš potřebovala asi toto. Kolik říkala? 15? Co 15? Nevím. No, 12. Hele, já bych prosím spíš potřebovala tyhle ty dva než tamto, co jsme vzali. Moc se omlouvám. Dobrý. Kolik říkala? Já nevím. Tak to stojí 200 pekaček. Tak šup. Ježišmarja. No, tak kromě substrátu jsem si koupila i barvu na plot, protože potřebuju natřít plot. Jeď. Pane Mikej, prosím. Unavenej. Ty vado úplně nějaký takovej. Takovej lehnout a spát. Nebo jenom se bálet. Úplně bych se jako lehnout. Ale to bych ty vado docela i odpočít. Odpočít. No jo no. To musíme pro ty děti. A pak na fotbal. To jsi vyhrál? Jo. Ty brň. A to jsi byl jako první, jo? Jo. A ještě, ty brň. A dostal jsem ještě medaily. Ještě medaily? Ještě na první místě. Téda. No úplně. To si nemůžeš říct, jo? Není to tady nějaký to. Nečarnou se tady. Hele, počkej. Proč je takový balený? Čistím, když jsem žádný takový nebyl. To asi mění podle toho, podle počasí. Asi. Hele, tak si pober věci, musím ještě pro Vicky. Můžeš na mě jezdit? Můžeš. Já jsem tě viděla i na tom videu, že jsi na tom právě jezdil. Tak jsem si myslela, jestli to měl. Tak nějak, no. Tatínku, doma se mi žere. Mám dva meče. Doma si možná budeme hrát na to, akorát teď se rychle převlíkám, protože se budeme hrát na fun pop. Hnedka. Jo. Pik, pik, pik. Tak jdem. Šup. Si ho přikryla, aby mohl spinkat, jo? Okay. No tak super, tak to doufám, že se běhne vikinka a hnedka ho pošlape. Přivalo. To by bylo něco. On je víc fialovej, Kovado. Ty to říkal, bráko. Že není bude počeší. Že počkáme ještě na Vicky. Že není bude počeší. Ne, to je že... Takže mě taky pošlo na lop. Táta bude spát asi. Za chvíli. A to ještě přišel dřív z práce. Právě proto. Právě proto, jo. No tak jo. Vezmete si věci, Leo, převlíknete se. A posmažíme, já jsem oblečený, Leo. A musíme na to, na hřiště. Musím dělat tu moji novou tetovačku. To je žvejkačky. Skoro. Tady jsem já. Jasně. Tady je tečinek. Maminka a Vicky. Jo. Tak vidíme, jak to půjde Vicky rychle. Hele, a Vicky zítra jde na ten výlet. Já myslím už na ten tábor. To ne. Zítra Vicky jede na výlet. A co já? Jo, jedu, že ty jedeš až za dva týdny. Ne. Nedělej to prosím. Děkuju. No, Vicky zítra to a musíme jí zítra odvíst na vlakový nádraží. Nesmíme jí odvíst sem. No. Protože pojedou autobusem. Jo, ona musí mít vlastně to vysvědčení to. Jseš trošku napřed. Ty peníze, ne? Jaký peníze? No to kapesnička nějaký. No, jasně. Pětičí úplně aspoň nějaký. A co bude kupovat všechno? Tak kolik stojilo? No to má už zaplacený, to už jako peníze. To už má zaplacený, jo. Jo. No tak dobrý. To jenom peníze na útratu a... Takže 20 na kopeček zmrzla. Určitě 20, dneska ti 20 nestačí. No tak dostane na tu oplatku. Nazdar! Cože? Začíná pršet. Neříkej, ahoj! Jaký byl to?
Dneska den. Dobrý. Dobrý, klíče si našla, koukám. Kde byly? Na zapomínacím stolku. Hmm. No tak super. Já vím, to jsou takový klíče. Tak, doma. Který se odnotnou. Kluci. Můžem vzít klíčky a odezvít tam. Podle léha toho nesu málo. Cože? Je podle léha toho nesu málo. Aha, super. Jo, promiň, ne? A že nevím, že bylo, co šlápnul na pacinku. Ty. Ale nedošlápnul. Oni ti za to šlápli na pacinku. Ale tam schválně dal. Určitě jich tam schválně dal. Tak Vicky se tady ze mě střílela, protože říkala, že má dva hrozně těžký úkoly a má užít si den dětí a připravit se na výlet. To jsou fakt těžký úkoly. Takže ho přelíkat, jo? Jo. Normální trenky si nech, to víš, jo. Máme co skládat potom. Jo, to složíme, jo. To jsou fotbalové věci a rozprávací věci. To zvládnu. Tak jo. Tak já jdu ještě pro hřeben a pro gumičky, protože musím udělat Viktorce účes na fotbal. Já, takže beru gumičky, jdem něco vytvořit, ač Viktorka teda nechce. Prostě nesnáší, když někdo šáhá na vlasy. To vůbec nerozumím. Já jsem se vždycky těšila, že budu dělat různý účesy a tak. Ne, Vicky ne. Leo, ty už jsi oblečený, jo? Jo. Tak super. Batoh máš připravený, pití máš udělaný? Jo, super. Tak super, tak já Vicky ještě učešu. Já si odčívám ještě. OK. Takže za chviličku vyrazíme. No a já přemýšlím, jak zítra tady jelí teda. Já si těším na... Vteřinku, vteřinku. Ano? Tak to já bych ještě ostříhala, povídej. Maminko, já se těším na zítřek. Jak to? Na oběd. Ty se těšíš na oběd? A proč asi se těšíš na oběd? Co budete mít dneska, zítra k obědu? Co budeš mít? McDonald's. A mi tady leze pupík. Vicky. Teď zítra jede na ten výlet. Aha, pardon. Hele, ale je ti jasný, že máš objednaný jenom Happy Meal, bez nějakých věcí navíc? No. Jo? No. Dobře, jenom aby si pak nic neříkal. No to jako jo, ale třeba jako... Víš, a tak vydlaste ty věci, co to? No. To jenom abys věděla. No ale k tý daily, protože zítra, já bych s ní zítra měla jet asi z největší pravděpodobností na kontrolní progesteron. A kvůli štěňátkům, no, protože my jsme byli krásná manikura, protože my jsme byli s Dejlinkou v úterý. Takový prachy, já to mám tady, a je to. Kdo umí, ten umí, kdo ne, tak chodí, no. A protože já jsem byla v úterý vlastně s Dejlinkou v Holešovicích v Labvetu kvůli hladině progesteronu, která byla ještě nízká. A doporučili nám krýt snad v víkend, ale já radši chodím takhle dva dny, kdyby náhodou, takže bych zítra s ní zajela znova a až bychom přijeli, tak ji chci ostříhat, vykoupat, no ne, vykoupat, ostříhat a udělat z ní prostě hezkou, hezkou budoucí, snad možná maminku, nakonec. Už jsem si jako myslela, že to odpískám, protože jsem na to neměla vůbec pomyšlení, ale... Kousla jsem se a minulý víkend tady byla trošku jako panika, ale snad to všechno bude dobré. Bude dobrý, myslíš? Tak jo. Však se na ně postavím sám. Chci budu brát sebou na Leše. Určitě. Budeš jak indiánská babička. Co je? Zadí se s časem, máš takový kropko. No takže uvidíme, jestli se nám to povede, no. Pokud by se to povedlo, tak by se štěnda mohly narodit první týden v srpnu. Ale necháme si otevřená vrátka, může se stát úplně všechno. Takže uvidíme, uděláme pro to všechno, ale samozřejmě všechno, úplně všechno uděláte. Je to příroda. Já jdu dělat ty vlasy Viktorce. No, tak jsme tady.
Na tady. Na tady. Máme pořídit si jako tu točící židle. Cože? Točící židle, jo? Bych byla mezi váma oběma. Kuřecí židle? Jo, točící židle. Taky. Ano, já jsem taky to. Exot. Já prosím. No tak já se tady ještě něco dopracuju, než děti začnou hrát, protože Honzik bude stavět asi ještě hřiště a tak. Tak si tady ještě něco dodělám. Ale jak jsem předtím říkala, tak doufáme, že se ještě nepovedou. Pokud ne, tak mi to vadit nebude. Já jsem stejně jako úplně nevěděla, jestli jo nebo ne, fakt do poslední chvíle. A i co se týče výběru pejska, tak jsem to taky všechno dělala na poslední chvíli. I jsem to vlastně Lence psala, že buď to vyjde nebo ne. Že pokud to nevyjde tady s tím, tak že krejt nebudu. Nakonec to teda vyšlo a budem doufat. A když už doufám, že tam budou nějaký fenečky, protože Dejlinka naposled měla jenom pejsky, tak uvidíme. Snad budou super. No a v minulém videu jsem taky nakousla téma prázdniny, protože my jsme se s dětma rozhodli, nebo s dětma, děti jako s tím přišli a my s Honzikem jsme se domluvili, že letos ty prázdniny budou spíš takový dobrodružo, než nějaký válendo na pláži a tak. Řekli jsme si, že to vezmeme autem a že to vezmeme asi do 3 zemí a že to prostě tak nějak projedeme. Ještě to musíme doladit, hlavně datumy a všechno, protože Vikinka vlastně končí ve škole dřív, protože se bude rekonstruovat část školy, tak vlastně mají letos o týden míň v červnu a to ještě jedou na tu školu v přírodě, takže budou končit dřív, tak jsme říkali, že bychom vyjeli už ten poslední týden v červnu. A že bychom to prostě tak nějak projeli, protože pak druhý týden v červenci je Viktorka na táboře. A pak zase 2 týdny budou pryč a musíme to prostě nějak poskládat. No, celý prázdniny. Až to budeme mít tak nějak jako načrtlý, tak vám to řeknu. Ale zatím je to takový no name, no. Tak uvidíme. A my bychom s Honzikem pak taky někam chtěli, až Bikinka pojede na ten tábor, tak s největší pravděpodobností budou babičky, takže my bychom taky někam vyjeli, tak uvidíme. No, to už bude z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, mějte se moc krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!